Neho bejt. Hej! Krajánci koukali, když Patagonii spatřili, do Argentiny ujeli. Tam Chupacabru potkali. Tohle ráno je ještě náročnější než ty ostatní. A možná to bude to včerejší zatmění slunce. Nebo snad Chupacabra? Pavlíku, tak kam dneska jedem? Bariloche. A myslíš, že tam dojedeme, jo? Na Tarky to možná dají, ale my ne. Myslíš jako naše Jo. Ještě předtím ale ukojíme naše šopaholické choutky. Borcí, tak co se tam dělo, vole? Konečně totiž můžeme nakupovat za normální ceny. Ale ty si, kolik stojí tahle voda? Kolik? Čím více totiž jedete na jih, tím je dráž. A proto my jedeme na sever. Jsme na Pálavě. Bariloche. Švýcarsko Jižní Ameriky. Nádherný kus přírody uprostřed ničeho. A také poválečné útočiště nacistů. Mezi nejznámější povídačky patříte o Hitlerovi. Ten zde spokojeně dožil i se svojí krásnou indiánskou ženou. To vám tady potvrdí každý domorodec. Opět se zatáhlo. Jakoby i nás pronásledoval temný stín minulosti. Pavlíku, proč prší? Můžeš mi to vysvětlit? Nevím, to je sedušen, vole. Přišel déšť a naše skupina na lovu motýlů je vykolejena. Tak moc jsme si chtěli užít jezera, až je nakonec máme v botech. Můžeme tady stát, ne? Na slunce je co? Už aby přestalo pršet. Bych si přál. To já taky. Od té doby, co nás kousla Chupacabra, pozorujeme zvláštní změny. Jakoby nás někdo pozoroval. A do našich duší se začíná vkrádat chlad a samota. A zatímco táborák zahnal chlad, A hudba samotu? stále něco neladí. Plameny jsou moc silné.
jedeme po stopách Che Guevary. Po nejslavnější argentinské silnici číslo 40. Ruta 40. Od samého jihu Argentiny až po severní hranici s Bolívií s délkou téměř 5000 kilometrů je jednou z nejdelších silnic světa. A to je samozřejmě to pravé pro nás. A tady v motarce to je prostě moc. Teďka jsem se zul. A jaký to je? Jaký to je? No, co tady začalo smrdět, ale ty nohy jsou úplně uvařený, vole. Faktor šílenství stále stoupá. Máš rád taky česnek jako já? O prokletí Chupacabry už nemůže být pochyb. Naštěstí nám místní poradili, že jediným lékem proti takovému prokletí je pravidelná konzumace fernetu. A i když je zdejší fernet stejně odporný jako ten u nás, přistupujeme k léčbě zodpovědně. A aby toho nebylo málo, musíme překonávat nekonečné úseky pampy. Krajiny tak nudné, že i kulatý šutr může být zdrojem nekonečné zábavy. No takový zajímavý zvuk, že? Krom toho je vidět, že celodenní horko a všudy přítomný prach nesvědčí ani našim motarkám. No, hlavně je to teda slyšet. Jsou tam prášci. Další den, opět se nalejváme na pěkném místě, ale to není úplně pokaždé, protože často se nalejváme i na ne tak hezkém místě. Líbí se mi, že vždycky, když přijedeme do kempu, tak máme psa. Teďka ho asi neuvidíte, protože je tamhle, ale líže si koule v rákosí, ale to nevadí, vždycky máme psa. Démonická mánie je nejvíc zrádná v tom, že každý z nás má jiné příznaky. Koníčku, vystrž hlavu, teď vypadá, že bys mě neměl. Koníčku. Ty k***o. Všichni cítíme neviditelné drápy Chupacabry, které se stále pevněji svírají kolem našich hrdel. I tak jedeme vstříc svému osudu a rychlostí ospalého pásovce projíždíme vinařským regionem Cuyo. Krajina se konečně obměňuje a tím nás odměňuje. Vyfoukaní, vyprahlí a unavení dojíždíme do Mendozy a těšíme se na náš zdejší ozdravný pobyt. Mendoza, čtvrté největší město Argentiny. Město vína. No hurá, fernet už totiž nemůžu ani vidět. Všichni tak nějak doufáme, že tady se nám definitivně podaří sejmout onu zlověstnou kletbu jihoamerického démona. No, uvidíme.
ale ani Mendoza nám nedává šanci na odpočinek. Místní odborářská demonstrace je spíše soutěž o nejlepší transparenty. A nejlepší polibky. Nic pro nás, zatvrdlé kapitalisty. Přesně. Pusa s odborářem. Hrdelní zločin. Alespoň jsme konečně opustili tu fádní pampu. Doufáme, že s přechodem do Bolívie z nás spadne i naše hrozivé prokletí. A nebo to chce více vína. Vidím spacák, vidím tvár, vidím grcku. Páni, on tu byl. Šáku, co se dělo včera? Včera nic. A co tam ten Fernet vole dělá? To tady někdo dal? Já nám ještě nějaká žena. Jo. Ale já jsem neměl dostatek inteligence na to, abych to rozklíčoval. A tak z toho nakonec nic nebylo. Martine, ty jsi ale pěkný. A proč jsi mě poslal za mnou? No, já si myslím, že tam by to dopadlo na stejně úrodnou půdu. No ne, tak já se nechápal, co se děje, ale. Aha. No a to je to, co říkám, no. Já taky ne a nakonec toho nic nebylo. To je škoda. Si myslím, že bychom dopadli oba stejně. Kletbu i odpornou pachuť fernetu necháváme za sebou a míříme k bolívijské hranici. Argentina se ale rozhodně jen tak nevzdává. A tak nám posílá do cesty místního důchodce Ameriga Espinosu. When you say move? Young Bill? Jsou totiž p***le, no, co ti na to mám říct? On tě neviděl, ale co? Jo, to bys p***le. Nevinné drcnutí se jako zázrakem vyhnulo motarce. Namísto toho však strestalo Pavlíkovo koleno. No tak raději rychle do Bolívie. Vámonos, dopryč s tadyma. Bolívie. Hornatá krajina indiánů, koky a šíleného provozu. Žije tady 11 milionů obyvatel a 2 miliony psů. Je na tom tedy podobně jako Česko. Až na to, že více jak polovina pejsků nemá pána. Volně si tak běhají po ulicích, žerou odpadky a zuřivě pronásledují motorky.
Zatímco argentinský provoz nám připadal jako divočina bez pravidel, S příjezdem do Potosí se ukazuje, jak se řeší dopravní situace v Bolívii. nijak. Zkrátka šílenost, která nezná hranic. Přednost má vždycky větší auto, nebo to, které zatroubí. A zbytek tak nějak vždycky vyplyne ze situace. V kolonách se tak přes hodinu proplétáme uličkami druhého nejvýše položeného velkoměsta na světě. Tak ještě jednou, no. Kromě nadmořské výšky 3900 metrů nad mořem se Potosí pyšní i bohatou historií. Španěli založené městečko na úbočí hory Cerro Rico patřilo kdysi k nejbohatším na světě. Když byl však největší stříbrný důl světa vytěžen, bylo po slávě. A z opulentního velkoměsta zbylo jen pár tisíc strhaných horníků. Nyní je ale opět všechno v normě. Karty se otočily a indiáni těží zdejší turisty. Karnevalovou sezónu jsme bohužel prošvihli, ale alespoň jednu párty jsme si stihli užít. Bohužel symboliku tohoto průvodu jsme příliš nepochopili. Jedno mají ale všechny tyhle akce společné. Musí tam být co největší bordel a pokud možno všechna dostupná pyrotechnika. A tak opouštíme město smíšených pocitů a stoupáme na bolivijské altiplano. Nadmořská výška nám přináší nejen bolesti hlavy, ale i výrazně vyšší spotřebu benzínu. Tak, právě jsem zůstal vyset tady někde v páč mi došel benzín. No, nechci z toho nikoho obvinovat, ale včera jsem říkal, že bychom měli vzít do kanistru a kluci se mi smáli. A teď jsem tady, no. Takhle to prostě dopadá, když dojde benzín. Stojíš a čumíš. Když člověk zůstane osamocen na bolivijském altiplanu, je všechno hned jiné. Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Já. Všichni sem! Stoj! Je to on? To je on, je to. To je on. Ticho. Je to on. Jo, je. No je to on. Jo, je to on. Já jsem to říkal, že to je on. No já to taky říkala, že je to on. No to je on. No, Ticho. Musíme ti něco říct. jo, to musíme. To my musíme ti to říct. Bacha! Už jedou. Je ti to pouště a tam najdi. Rychle jako, rychle. Ten ti všechno řekne. Hele, chovejte se jako lamy. Takže tady máš, vole, velkou bombu. Dík. Když jsme se vrátili, Pavlík byl jako vyměněný.
Nedokázal nám říct, co se mu stalo. Už na předměstí La Pazu jsme tušili, že bolívijská metropole bude dopravní oříšek. Město začíná pomalu, ale tvrdě. Jako migréna. Během chvíle si od nás vysloužila přezdívku La Paz. La Paz, který v překladu znamená mír, je všechno jenom ne klidné a mírné město. Naštěstí jen projíždíme a míříme na severovýchod. Nabiti adrenalinem vyrážíme zdolat Camino de la Muerte. Cestu smrti. Nechvalně známou silnici postavili v roce 1930 paragvajští váleční zajatci. Až do roku 1950 byla jedinou spojnicí mezi La Pazem a Coroiquem. Dneska už se jedná jen o turistickou atrakci, kterou na kolech sjíždí davy gringos. Jo, a když ti zbydou nějaký drobný odmamky, tak si v cíli můžeš koupit triko s nápisem Přežil jsem cestu smrti. No na druhou stranu, někteří se chovají tak nezodpovědně, že by možná mohli oprášit její zašlou slávu. Ať už cesta smrti, nebo jenom cesta, projížďka je to famózní. Samozřejmě bychom to nebyli my, kdybychom si alespoň trochu toho adrenalinu nepřidali sami. To pak se nám stalo, Mišáku. Podle mě řetěz. Jo, ale. Na cestě smrti. Dobrý. Ty jedeš. I přes téměř 2,5 tisícové převýšení zdoláváme 30-kilometrový úsek poměrně rychle a vydáváme se k našemu dalšímu cíli. Jezeru Titicaca. A je mi zima. Jako svině. Titicaca, magické jezero, kde se dle pověsti zrodilo slunce a sestoupil na zemi první Inka. Domorodci tvrdí, že je bezedné. Asi jako naše moudrost a vědění. Pavlíkova zádumčivost je více a více zřetelná. A častokrát jsme svědky toho, jak zamyšleně pozoruje krajinu. Já jsem z té nádhery tak mimo, že nevím, kam dřív koukat, protože tamhle je tohle a tady toto a tamhle taky to. A toto je, prosím vás, výsledek pánova kochání. Ale pojď nám pomoct. Jezdit se na tom nedá. A naší opravou by rávky jenom více utrpěly. Musíme se tedy opět vydat do chaotického La Pazu a doufat, že nám tam v neděli někdo opraví kolo. Nemusím snad ani říkat, že jsem to říkal. No.